Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Egg Show, ve kterém se budeme dívat do vajíčka a do toho, co nám vyzobrazí. No a dřív než začneme, tak si do tohoto vajíčka teď zkuste vložit nějakou svoji představu, nějaký svůj problém, nějakou svoji otázku, posílejte tam očima, jak jenom můžete. Tak. Tak. 3, 2, 1. Tak se na to podíváme. V prvé řadě se důkladně vy zadívejte na ten obrazec, protože vy ho vidíte o něco z větší dálky než já, takže můžete dostat svůj vlastní obrázek té odpovědi na vaši představu, otázku, čím jste se zaobírali. Tak. Já vám teď už do toho začnu vstupovat a budu vám povídat to, co tady vidím já. Tak v prvé řadě tady vidím padák, postavu, která doskakuje na hlavu spícího draka nebo spícího psa. Protože tady není vyloženě dračí energie, ale tvar hlavy mi připomíná draka. Zároveň tady ten ocásek, co má, mi ukazuje na určitou hravost a ten, kdo tady doskakuje na tu hlavu toho spícího psa nebo toho draka, možná je to šťastný drak z Nekonečného příběhu, tak tady ještě takový úlomek. A ten úlomek mi říká, že nějaký úlomek radosti zbyl a teď já doskakuji na hlavu toho spícího šťastného draka, takže přeci jenom asi šťastný drak. Abych já v sobě tu radost nějakým způsobem probudil. Ten padák je nějaký potrhaný, ne moc, ale přijde mi, že ačkoliv je ve stavu, jakém je, tak ten doskok je vlastně měkký, že tam není nějaká potíž. A někdo tady na vás čeká. Na hřbetě toho spícího šťastného draka je jakýsi ptáček, který má poměrně dost dlouhý ocas. Má hodně takových per takhle vystřelených dozadu, jsou poloprůhledná, nevím, jestli vy je vidíte. A s očekáváním vlastně tu vyhlíží dalšího člověka, který přichází za ním. A je to zvláštní, že on sedí na stopě. Jako kdyby někdo šlápnul do sněhu a nechal tam na šlépěji. Jako kdyby tam nechal někdo šlépěji po sobě. Pak je tady vidět postava, která ten padák vlastně tahne za sebou a směřuje za tím ptákem. I když tady už ten pták nevypadá jako pták, vypadá to jako nějaký pes, který odbíhá do dály a tady ten člověk, který má na zádech pořád připoutaný ten padák, tak za ním vyráží a ten padák táhne za sebou. Je tady zajímavé ještě toto, jakási žena ve svatebních šatech s kyticí v ruce, která ale není moc šťastná. Je na druhé straně toho spícího šťastného draka. Jako kdyby čekala na někoho.
jako kdyby vyčkávala, ale zároveň mi přijde už trochu opuštěná. A je zajímavé, že ty šaty, které má, mají takovou krovku. Není to vlečka, vlečka je tadyhle dole, těch šatů, ale tadyhle je taková krovka přes ty šaty. A tady vedle ní nikdo není a ona myslela, že tam někdo bude. Tak si to otočíme, podíváme se dál. Dívejte se taky nejdřív, teď i vy. Je zajímavé, že teď tady vidím hasiče, který hasí nějaký oheň. A tady téměř chaloupku, ve kterém bydlel Křemílek a Vochomůrka. Ale tady ten požárník hasí něco vedle. Chvilku mi to připadalo, jako kdyby byl i uklízečka a mopem vytíral nějaký flek a pak mi přišlo, že ten flek, že na něj vlastně stříká vodu. A ta voda, ta hadice, vlastně vede z toho domečku od Křemílka Vochomůrky. Já to tak říkám, protože ten tvar té střech mi to tak připomíná. Takže já si vytahuji z domu nějakou hadici a něco tady hasím. Nebo něco tady umývám, nějaký flek. Tak podíváme se dál. No a tohle to je velmi zajímavé, protože teď tady vidím naopak toho šťastného draka, který letí a na něm sedí jakýsi hrošík, který má zvláštní oháňku a vlastně ho řídí. I když tady ten šťastný drak vypadá teď trošičku víc jako mlok, jakože má jako mločí pusu, ale pořád vnitřně vím, že je to ten šťastný drak. I když mi to celé přijde jako z nějaké podvodní říše, ale to, co mi přijde nejzajímavější, je, že úplně na začátku toho ocasu toho šťastného draka je teď postava, která klečí, spíná ruce a modlí se k něčemu. Možná k tomu, aby se jí někdo vrátil z nějaké cesty. Teď mi to částí, když bych takhle zakryl ten obrazec, přijde, že tadyhle vidíme čelo nějakého auta, takového kabrioletu nějakého, já to se v autech moc nevyznám, má to prostě takový to sklo a nad tím sklem se pak tadyhle vytahuje nějaký zvíře. A pak je zajímavý, že z části tadyhle vidím teď i koš, který je připojený k balónu. Ten balón tak nám překrývá tady ten obrázek. Jednou jsme tady už balón, myslím, měli. Nevím teď, jestli v téhle věžbě nebo ve Smouky, ale o balónu se nám tady už jednou hovořilo. A tady je vidět, že někdo tahá za šňůry toho balónu, aby snad něco odklonil. Nevím, jak funguje balón, jo, jak se řídí, asi se tam nějak přidává ten plamen nebo tak, ale tady tahá očividně někdo za ty šňůry toho balónu. Nebo za provazy. Jako kdyby se snažil vyklonit ten balon z nějakého směru. A pak tadyhle je postava, která je skloněná, jakože v pase zlomená, která fouká vítr, úplně z nozder jdou takové jako šlahouny a rukou tak jakoby objímá ten balón, jako kdyby tohle byla personifikace nějakého větru, jo, který fouká do toho balónu, který se tak nějak odklání od svého původního směru. Tak a ještě si to přetočím naposledy.
Tadyhle máme zajímavý strom a ten strom má v sobě ten prasklý balon. Tadyhle nám ten balon padá vyloženě na ten strom tím balónem a ten koš tadyhle padá vedle na zem. Takže se zdá, že někdo přistane. To přistání tady hrálo určitou roli v tomhle tom věštění. I když tadyhle to nevypadá úplně na měkký přistání, jak tomu vypadalo na začátku, když jsem se díval, že tadyhle do měka přisedne nějaký muž, jakože měkké přistání. Teď z tohohle úhlu pohledu tady vidím strom, muže v jeho koruně, která je zahalená do toho balonu. Takže trošku se ten vhled poupravil. Tak jo, já doufám, že vám to dalo nějaký vnitřní smysl k vaší otázce nebo k vašemu přání, no a budu se těšit někdy na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisotová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anní patroni. Děkuji pěkně.